Musím na stát. Teď. Trošku aspoň. Máme nějaké konkurskáty. No vím. Okay. Zvednul tím. Zvednul, cool finisher, ale zapalil jsem to tím. Kde se to berou furt další? Konec? Jo. Jsme doma. Armor's not looking great. Mm-hmm.
mu body armor nevypadá moc great, no. Nemám nic. Co to mají za zbraně, tyjo? Jako takhle? To vypadá úplně jak z toho Village, jak tam byla ta továrna. Mm-hmm. Úplně to stejně. To byl vlastně takový velký dvorna. Jo, na konci. Mm-hmm. Ale... Oh. Jako to byl nejrychlejší. Mhm. Když máš nůž, tak jo. Máš nožík, tak je to nejjednodušší způsob, jako na klírování všech. Rocket launcher? This isn't good. Právě. Nemám, no. Tam počkej vždycky, až ho pomříhneš. Mhm. To je hodně, no. Mrtvý? Aha. Není tady ten pamčera. No, určitě to nebude poslední, že? No, to nebude, no. Teď už tady budou mít častěji. To by se i tobě hodil už. Tak na toto. Hmm. A záleží jako jak je drahé vycraftit ten, že? Ashley.
nerovno. No, roketový. Aha, ty nemáš. No, to chlebo, no. Co mění? Kurmadou. Aha, tady. Ahoj. To už dlouho nebylo. Šatnu? To kolko je... Všelika jdu práce. Tudun. Granát, mě by hodil. On bych střelil vedle ní jako. Ty dveře? Taky. Tak jdeme. To není, jestli? Říkal, co tam bliká, a to byla ta jeho zbraň. Dal bych něco.
Kokrouk tam byl. Co to je? Nejde na to challenge? Co tady tak jako dvě na schvál? Nebo v peci, pěkně no. Jsi vařit i veču? Tu taky kardy budu něco fajtit. Stará bába, stará. Kvůli to. Logicky, že musím za ní. Ach jo. Zahodí světlo, co ne? Že to leze tady tím. Asi jo. A to bylo chvilky, ale... Mám radši tu baterku. What the fuck? Co to je ten? Jsem mrtvý. Snad. Christ. What kind of experiments are they doing here? Mhm. OK. Běžně ti narastou zuby. Mhm. No, že to vytvořili a že to pak uteklo z toho tanku. Mm-hmm. A že si pozabíjalo, že? Mm-hmm. Fuck you. Aha. On se regeneruje. Nejvíc creepy, motherfucker. Ní.
co plazí, fuj. Čonkr. Oni... Chci zahrát hru. Teď ještě s nějakou můžeš pohnout. Ne? A tohle je co? Takhle. Tohle je co? To je nějaká spojka, ne? Mhm. No mi potřeboval ten poslední se protočit. No dobré, jdu pryč. Ještě mám do sapovičky. Jsem si otevřel. On taky gumový. Je, že? Kde mám víc tady? Gumáč, to je tam druhý někde. No. Fuck you. And fuck you too. To je zatím nejvíc creepy věc celé té hry. Ale jako insane, jak to nadizajnovali. Vy. Co proberu, až to vezmu, že? Klasicky. Tam mám lítače. Mhm. OK. To dobré. No, co to můžeš dát? Já jsem se našel. Obaj na ten stream, ne? Do toho druhého, s tím sponzorem. Do toho druhého, tady do toho. A tu. Jsou vtipálci, fakt. Jsou kulišáci, no. Větší srdce. No. Tady. Jdu, frajere, zas. Tak mu to asi rozstřel prostě. Jo. Máš na boje. Může přebít i bez toho? Fuck you. No, poslední dám tady tím. Zadek za nohy. To je nejdivnější. Ale co zvedne? Nejdivnější bod. Muselo jsem na volu se potřekat. Co udělat ten...
Ti blíp, no. Udar. A on měl dynamit v ruce. Rychle. Pustme dovnitř. Tak jich bych schoval zase. Jo. Bych dal zbraň, že ať to jde dělat ona. Máme tu protilátku. Tak to nedal sobě? Bo on neměl dvě, no. Nevím, já jsem pro nevím, ale zrovna asi v tu chvíli. Tak sobě to nedal, no. Půjde to? Kozaký mův. Kozaťácký. Ten díl. Worried about you. Until the end. No. Come on. Let's get rid of these things. For Louise. It was a big buff, man. Ada, come in. There's a lab where we can remove the parasites. Had a crazy hunch that you'd know where it is. Their most important facilities are housed in their sanctuary at the top of the mountain. That's where I'd look. Huh. Ada the encyclopedia. Happy to help. Now you owe me. You got it? Duh. Duh. I need you to open it from the other side. Pretty much a master of unlocking. Tomáš. A medailony. To jsem neviděl ani jednu. Got some new wares, stranger. You're in for a treat. No, jdeme dobře. Jo. Pak. Ty nemáš vlastně tu mapu, ale až když víš to až teď, tak si ji budeš moct koupit. Aha. Co aha? No tam se dá jít někde dolů. Tam se musíme jít. No asi jo.
Jesus. Spread out. Okay. Okay. Aha, ono že nás vyhne tady. Tam byl nedemon, když šel tam dal. Já vím, no, já jsem viděl. Kdo se tu vzal ten borec? Byl kolem vpravo. Crazy. Co bylo do rifle? Potřebuji do broky. No, co tady? Ty má armor. Trošku. Tam je další. Kde na to bude letáček? Tak ty už jsem měl minule. Jo? U toho je už prodejce. Jsem to mohl zkombinovat tady s tou. Fuck. Mohl. Mamra. Já to nemyslím. Chviličku nechám o samotě. Já. Hlavně ona, já jsem střelil, ona spadla z toho. Posral, ne? Jak jsi to měl? Sorry, must have slipped. Posral, chuj. Dobrá, to je celé kombo. Nezalo mi to heal, ale zbytečný. Musíme do těch sraček lidit. Dobře, no, tak. Tam to
okay? Yeah. Before this one killed me, though. Emerald byl schovaný. We go at the same time, yeah? Got it. Okay, we go at the same time. Yeah, okay. Yeah! Yeah! Stay here. Než se schovat radši. Jako ty nemáš skoro hel na boje, no. Můžu si teď, můžu si udělat něco, no. Můžu si udělat jedny tyhle. Devadesát mám. No takhle. Easy. No, nevím. Aha. Jo, to je ten. Aha. Já jsem viděl, ne, nebo nevím. What the fuck? Fenek. Fucking ježek, creepy. Jako do hlavy, nebo? No tak musím se podívat. Jo. Ještě to střílí ty šipky ze toho. Uj. Jak napsal. Druhý sek. No, I'm good. Get that left. No problem. Co bylo zmenšovat? Okay. Jsem musel zmačknout dřív, tam byl delay. Mm-hmm. Tady teď bude určitě víc, že? Mm-hmm. Ach jo. To je zatím nejhnusnější ten. Jo. No, power klasicky. Teda to dám jí. Hlavná pracovní síla. A jdeme. Šikovna. A mohu dělat ty. Ona to drží, ne? No, mohu to být to. Ne, drží. Mohu to zatočit a ona to tam podržela. To jsem nemohl vědět. Netopér? Ta ryba tam, zase, jen tak. Okay. Dobré. Já to tady nemůžu.
Nevím právě. Jsi na ser. To změní, že zase. Dobré. Myslím, že byl dead už. Musím rašnout. Jako... Naroste hlava. Ne? Let's go. To je hned za tím typečkem, jako creepy věc. Fuj. Náboj do broky. Right now. Is this what they teach kids in school these days? Have you never heard of driver's ed? You're back. Mauricio. Uj, ty kokos. Uj. Jdu to jenom tak jako. A když se vykřete, tak máš půl života. Dobré, mi dal prostě pěstí. Už to znič. Finally. Stonefort.
you might have found your calling. Mhm. Až kdyby šel tam, tak leží nám ještě, ne? No, už si nepamatuju. To se bude tomu chud. We work well together, don't we? I guess so. Right? Maybe someday I'll become an agent like you. What do you think? We could protect the US from any and all threats. Is that right? Well, either way, first we have to make it out of here. No fun. Doslova nejtěžší tady. This must be what Luis was talking about. Mhm. Co ty šutry z těch kejvek, co oni těžili? Nějaké, že to je z těch posvatné jejich. A to je zdroj nějaké toho... Bugy? Nevím, a zdroj něčeho to je. Čonka. Aha, to je těch... No, zdroj je plugy, no, v podstatě, jo. Prostrate yourself. This is our holy body. Our divine providence is... Such a profound lesson for all. Lost Plata. Welcome, my children. I am Osman Sadler, the speaker for our Lord. Tell someone who gives a shit. Foolish lambs. Why do you deny grief? Fui. Now, abandon your body. Obey. Obey the voice of our Lord. Se vyplatilo? A ty naště, že nám nevpěl. Pray forgive these wicked sinners. My faithful disciples shall deliver to you your penance. Now, child, you need not be afraid. Submit your body and release yourself from fear. Proti toho vláda, když jsme ji v podstatě vylečili. Ne, nechápu. To by jako nemělo stát, ne? Hmm? Ani působit. Ani by neměla mít ty žíly včera, často když jí to vylečil. No. Sadler, you bastard. Vy broč ty malý v tom. Tak, náboje, přebijeme si všechno. No,
má na hlavě to. No vím, že to tu jako... A trvalo, než mu to došlo. To stálo v tom, že je po v pohodě. Ještě bylo to nahoru, ne? No, snad ne. Prodá hezky. Ty lasery byly na začátku a už vůbec, že? Což to? Ty lasery, že byly na začátku a už jinak teď vůbec. OK. Tolik známek. To bude boss fight, no, s ním. To krev tady. Schované ňamky. Gun rhymes with fun for a reason, stranger. Welcome. You'll see. Anything else I can help you? Not my place to say, really, but sometimes things are more interesting if you keep a level. Snad jo. Snad mám. Mám zbyčit kufry. To už nejde? Teď mi to neukazuje. Snad se to bude hodit, nějakého bose. Třeba najdeš nějakou, když to teď máš. Co je? Fight it? I've been waiting for you, rookie. Oh, worried about the girl, is that it? That's just like you. You always had poor judgment. But if you think I'm gonna let you out of here alive, you're even more naive than I thought. You can't save anyone. Give it up, Krauser. Being a lackey for these maniacs won't bring your men back. And what the hell for? Revenge on the government? You think they would want that? Revenge? You think I'm doing all this for revenge? Isn't that what this is all about? See, in that jungle, I had a revelation. The most important thing in this world is pure, unadulterated power. Those Illuminatos have given me that. You know, you were always an asshole. But at least you had some kind of code. Some honor. Look at you now. Enough reminiscing. Move out and draw fire, soldier! Better run, rookie. Not like I have a choice. What's wrong? Show no mercy. Aha, on hází ty nože. Fuck you. Oh.
Sonic hit. You better hustle. Who knows what's become of the girl? No, on zmizel. Že on vždycky, když prohrával, tak uteče. Mhm. To je srát. Taká krysa, no. Mhm. Big time. Hlavně, že má power úplně. No tak hovno. Bylo to červené vlevo. Červené? To je to barely svítili tak červené. Aha, no vím. Stěna taková. On tam vystřelil ten zapalný šíp. Aha. A asi ohořelo jenom. No, asi jo. He's turned this place into one big trap. I can't fight him on his terms. No, dobré. A zase pryč, pan kouzelník. Jsem ho hodil do trepky. Aha. To chytré, jako chytrý nějaký. No jak mám projít toto jako. Prostřed? No. Aha, jo. To je super, že jsem se chytil zrovna tam, kde ten kulomet. Ach jo. Aha, oni jdou na jedničku. Tam to je pohoda. Okay, bludiště. Still alive, huh? You got lucky. Jo. Jasný, jasný. Paráda. Vybavené. Použil, až kdybych měl má. Že se netrefil. Aha. No, on si trefuje. Chtěl jsem již, říkám nic. Já si mohl samostřelit. Jako ta vesta vydrží dost, ale škoda, že jsem si ji zničil teď. Když dojdu na ten actually boss fight. Přebí. Co on se teleportuje jako? Nevím. Nebo takový fast. Ale to do zad? Můžu... To je nejhorší, když jsi v tom, tak ty nemůžeš to vykrývat ani. Mm-hmm.
Он здесь скрывался за тобой. To jako mě hitlo. I told you. Again. And again. Dobře, no. To už asi nevrátí takovou nikdo, ne? Asi ne, no. Aha. That's the difference between you and me, Loki. Witness the power! You've lost it completely, Krauser. No, počkej si, vykraftím si věci. Tak, hezky v klidu. Dáme si crafting, šup. Radě jo, no. Tady je arena. Training's not done. Last lesson starts right now. Jo, no. No. Time for the teacher to be taught. Oh, such confidence. Bring it, rookie! Ale dobře. Dělej, dělej, dělej. Další atak, ten jsem nevykryl už. Přebíjej. Zvedej se, zvedej se, zvedej se. Ještě jeden si dáme. Tam se to jako.
Leute. Nice. Pokusím se, že evolvne ještě nějak. To mi vypadá fajně. Jakou má sílečku? To nevím. Power než tamten. Power 1. Ještě bude za mnou, ne? Asi ne? No, jako nevěděla bych to, ale jako pro písmo srdce, tak jako.